Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Dobrý den, milí posluchači. Děkujeme, že jste si našli chvilku, abyste se mohli zaposlouchat do krásy světa poezie. Tyto básně patří k takzvaným špatným básním, což je možná to nejkrásnější odvětví. Jdeme na to. Nemoc. Dal bych si sprchu. Bolí mě v krku. Nemáme sprchu. Tak si dám vanu. Marmeláda. Golemí marmeláda. To je marmeláda z golema. Jí to i dáda. Ta z kouzelný školky. Šizofrenie. Kolem sebe slyším hlasy, duní jako basy, křičí víc a víc, krát pět, krát šest, je matematika. Pivo, Venca Mládek, je náš sládek, nosí šálu a má dobrý pivo. Hlubina, topím se, klesám níž a níž. Jsem proboden kopím. Myslím jen na jedno. Kdy sakra přijedou záchranáři?